Vítám vás všechny u dnešního videa a dnes se podíváme na Inariuse a Necromancera. Minule jsme měli video za Dragoula, kdy jsme obsadili druhé místo leaderboardu. A dneska si dáme další set a to bude Inarius a uvidíme, jak vysoko se dostaneme. Takže jelikož já bych moc rád atakoval první příčky a budu to hrát ne s Corpse Explosionama, ale budu to hrát s Grimsky Chief z toho důvodu, že mě ta prostě Grimsky Chief baví. Mně se prostě líbí, jak seká kosou, jo, protože je to prostě, je to cool. Jo. Ináč Inarius mi přijde jako jeden z nejkrásnějších buildů, ve hře, jakoby setů ve hře, co se týče vzhledu. Protože ten vzhled mi přijde strašně nádherný. Jo, takže asi tak. Ten vzhled prostě je luxusní, jo, takový, to prostě, i ty meče tady zabudnutý v těch ramenou. I ta lebka, všechno, to je prostě bomba. Tak. A jdem teda na ten set. Takže build tam je tak, že kouknem na skilly. Takže já tam mám Grimsky Chief, Cruiser Skitch, samozřejmě tu mít musíte, protože tu damageujete. To je váš hlavní pojistnový skill. Pak tam máte Skeletal Mage Singularity. Tento skill nemají v leaderboardech, protože bohužel to není pojistnový skill. A tím pádem nemáte pátý pojistnový skill. Ale Skeletal Mage Singularity je skill, který vám sežere kompletně celou baňku esence. A to je pro mě strašně důležitý, protože já když si dám jiný skill, nějaký poisonový, mám strašně problém sežrat tu esenci, vyprázdnit ten baňku a to potom nemám damage. Tak, další. Je Body Armor Dislocation, samozřejmě na obranu. Další jakoby podpůrný a hlavní skill je Simulacrum, kde vlastně tady nedáváte největší damage vy, ale vaše simulakra, protože vaše simulakra zabíjí vlastně ty vaše protivníky. Pak máte Deathknowu Blight, to je na obranu, a Bone Spear Blight and Marrow, a já to používám tu Bone Spearu na tahání mobek. Jo, jakoby můžete tam mít jiný skill, můžete tam mít Bone Spike, můžete tam mít cokoliv jiného poisonového, ale mně se líbí ta Bone Spear, protože mi se s tím jakoby dobře lákají ty mobky. A daleko to dostřelí, takže potom se vám dopředu. Tak, pasivky jsou stejné jako leaderboardech, co mají, jo, není tam nic jiného. Ináč samozřejmě, když si samozřejmě dáte Bone Armor, ale tady nemáte od čeho to nastakovat, tak u Inaru je strašně hezký, že jemu lítají kosti kolem toho buildu. Někde si to ukážem třeba tady, kde bude nějaká mobka, jo. Se na Inarius se líbí prostě hrozně tohleto. Ten, kdo to jako nezná, tak určitě se vám líbí tohleto. Jo, jemu se jakoby točí kosti kolem buildu. Takže přijdem ještě. A samozřejmě. Build vám říká, že vydáváte damage do každého, kdo je napadnutý touhle Bone Armorou, jo, která se točí kolem něho. Takže vlastně vy i musíte být blízko za něho, aby ty kosti prolítávaly těma mobkama, jinak nemáte damage. Tak. Takže to jsou ty kosti, jak lítají kolem něho, to se mi prostě hrozně líbí, je to pěkný, to hrozně hezký na vzhled. Jo, a vy vlastně musíte tady to projet, protože vlastně ten set vám říká, že každý, kdo je napadnutý tím Bone Armorem, když ho projíždíte, tak dáváte do toho damage 10 000. Jo. Tak podíváme se na ty itemy. Takže máme tam Tragolku, já jsem si 10% damage a Areu. Místo Areu můžete mít attack speed, ale já jsem si nechal Areu, protože samozřejmě to potřebuju. Pak Crispin Sentence, samozřejmě ten, když někoho proklete, tak mu dáváte o 92% větší damage. Maximální je 100% damage, ale máte 92%, mám já. A aktivujete ho, pokud použijete Bone Armor. Tak, další, pak tam máme rukavice, mám dva kryty areu,
Ta ARA tam není úplně top, jako Attack Speed by byla asi lepší, ale jak to mám, tak to mám. Tak, Auguild, mám tam Augildu, s Augildou ramene mám cooldown a Areu. Pak Inarius hlava, kde máme crit chance. Samozřejmě i zbroj Inarius a tam inteligence All Resist není úplně důležitý, protože All Resist máte z inteligence, ale mi to padlo takhle, tak to mám. A samozřejmě dotočený armor, protože potřebuji hodně armoru, na to inteligenční chary trpí. Pak Dante Binolding, aby se měl redukci damage o 42% na 50, máte vlastně 50%, maximum je 50, jo. 50% vlastně redukce damage od všech, kteří jsou prokletí, což vlastně prokledete každýho kosou, čímkoliv vaším skillem, proklínáte okamžitě nepřátelé. Pak, máme Grimsky damage na kalhotech. Tady nemáme žádný damageovací skill, takže inteligence vitalita armor na botech. A pak tam potřebujete tady tu offhandu. A tahle offhanda vám říká, že se vám zvyšuje o 80% damage na Grimskage, pokud se vám obnovuje vaše baňka, vaše esence. Takže vlastně vy musíte strhávat tu esenci. Jo, což jakoby bez těch mageů mi přijde teda to téměř až nereálný, nevím jak to teda v těch leaderboardech jako by dělali, ale to jako tu taktiku já úplně jako nemám rád. Tak, Convention of Elements s cooldownem, ten cooldown taky by tam být nemusel, ale nevadí. Tak, pak Bracery, tam je samozřejmě Poison Skill a Crit. Pak Outer Vision, nemám z Critical Hitchency, takže tam mám Average Damage, Poison Skill a Crit Damage. Jo, a tak to vlastně já mám ten build na toho. Inarius se koukneme ještě do kostky. Tak, v kostce je tato zbraň, která vám říká, že každý váš poison skill vám zvyšuje damage o 100% pro dalších 15 vteřin. Takže vy když aplikujete poison skilly, tak se vám to sčítá, jo. To vidíte, to tady třeba tady to uvidíte vedle na... Ten skill uvidíte tady nad banerem. Jo, máčknu poison skill, mám tam kosu jednou, máčknu další poison skill, mám kosu dvakrát, třikrát, čtyřikrát, jo. Ono můžete až na pět, když tam nebudete mít mage, ale já nejsem schopný prostě jakoby fakt se zbavit té esence, takže to tam mám. Jelikož máte tu ještě deep digisky, který vám říkají, že váš primární skill dává o 100% větší damage, pokud vám to generuje zase opět váš zdroj, takže opět esence. A Ring of Royal Grandeur, protože mám Augildu. Nemusíte tam mít Augildu, můžete Grandeur dát pryč, dát si místo toho něco jiného. Můžou být různé verze, jo. Jo, ta Augilda si myslím, že vůbec není špatná. Si myslím, že to je dobrá varianta. Ale jinak samozřejmě nemusíte mít Augildu. Můžete si to vyhodit pryč. Můžete si, ale zase... Jestli vám, ale zase ona ta Augilda dává právě i redukce damage, což je právě jako důležitý pro vás, abyste nechcípali. Ale jinak můžete to zkusit klidně tak, že tam dáte jiný bracery, dáte si ramena, vyhodíte Grandeur, dáte si tam třeba... Dáte si třeba na sebe Traveler, Pledge a Kompas a do kosky si dáte Convention of Element nebo Crispin Sentence. Tím pádem vlastně můžete ten build zase opět celý překopat a uvidíte samozřejmě, jak by vám to vyhovovalo a co je pro vás lepší. Jo, tak takhle to jedu já. Já to hraju s tou Augildou, protože si myslím, že to je za mě jako dobrá volba. Tak a jdeme na to gérko.
Cípni. Tak, a je to. Tak, další elita na zemi. Pouštík, paráda, to jsme potřebovali.
Tak, jsme přišli ty arkány. Což jsem se docela divil. Samý impaleři. No, tady vypadá, že toho je víc. Ajaj. Jsme s tím malinko přehnali. Takže se k němu dostanu, ale tak pokaždé mě kopne. Oh, konduit, paráda. Musím mu rovnou, protože... Ne, nevím. Já to nepřežiju právě, jo. Tam je strašně moc těch impalerů. Musím se pomlátit, vole, oni jsou... Progres nedávají, vole, ale prostě dávají bomby. Can abide you no longer.
Ne, já jsem červený, ne. No to se musím opravit, do prdele. Já jsem se předtím neopravil už tu už předešli jakoby ten přišli Gerko a ty jsem se zabil, takže to je časově pak jako teď asi na hovno. Ale tak je tam ten Pavr, tak já si myslím, že s tím Pavrem bych to mohl dát. A ne, nemám simulkra, ale... Budu ještě čekat asi simulakra, takže vlastně jsem si pozbyl Gerko. Že bez simulaker nemáme damage, jo. To, tu damage dávají oni, to nedávám já. Jako hlavní. Tak teď to můžu mít. No tak nechte mi vzít ten power, já nechci potom tu elitu u toho bosse. Jak nejsou iluzorky, to je takový nepříjemný, no. Tak, musel, no už mám elitu, takže je to jedno. Tak, je to tam. O, teď ten konec jsem měl takový, jako docela jsem se sám zničil, sám jsem se jakoby teď udělal takový náročnější. Jelikož samozřejmě jsem tam byl červený, jsem tam vcíknul jednou, tak jsem se šel opravit do města, mezi tím jsem ještě měl nabitý simulakrum, takže jsem čekal, než mi nakoudanuje simulakrum. A teď ještě u toho Pavru, jak nejsou iluzorky, tak se mi taky úplně nedařilo, jakoby to vzít přesně podle přestav, protože plán byl, že nezabiju jakoby 100% toho riftu a seberu si power, aby se mi neukázala elita, aby se mi ukázala elita a tím, aby se spadnul boss, aby mi ta elita zmizela. Takže samozřejmě, že, jsem to, že mi to nevyšlo, rift jsem s ním zavřel a já jsem vzal potom power i s tou elitou, ale jelikož ten power, jakož je to velká damage toho poweru, to bohatě stačilo na zabití bose a nemusel jsem se ani. A to nebylo ani jakoby tak zničující, aby jsem ten Gerko už nedodělal. Tak, to tam. Tak uchnem do leaderboardu. Leaderboard Inarius. Tak. Za leaderboard Finariusovi jsem na třetím místě se 123, před mu je Pepe, který má 124, no a Diba 137 s Corpse Explosionama, jo. Ten Diba je prostě šílený, no. A tak 123 je tam za Inariuse. A vidíte oproti tomu, co přede mnou, já jsem obětoval ten Wisdom of Clan, dal jsem si Grandeer a dal jsem si na sebe ty Audildu. Jináč, takhle je to teda ode mě dneska všechno. Jo, komu se video líbilo, dejte like, dejte odběr a budeme se těšit zase u příštího videa.